Pam, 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 pam. Geoguessr. Chcete dát Geoguessr? Game for Geoguessr. Okay, můžeme dát Geoguessr, why not? OK, dáme si Geoguessr, chat. Dáme si Geoguessr. Dáme si Geoguessr České republiky. To bude ostuda jak svině pro mě. OK, máme tady every score je 14 000. Máme tady Czech Republic. Let's go. Play. Single. No time. Limit, moving along, ok, let's go, jsem zvědavý, jestli uhodneme nějaký tyhle lokace. To není lokace, kterou jsem chtěl zrovna. Je tady aspoň název té vesnice někde? Tady se z toho moc nedozvíme. Co to za věrte z vesnici, kámo? Brno? Idiot, vole. Kámo. Jako jsou tady kopce, ale kopce jsou všude v Česku. Kolem celého Česka jsou kopce. Jdeme nějaká farma. Neuvěřitelné. Můžu si dostat z téhle vesnice, prosím? Jako je to nějaká podhorská vesnice, protože takhle většinou rozložený bývají. Možná, maybe, nějaká Vysočina nebo něco. Že tady jako hodně jako lesnatý a hodně strumů je vykácených. A možná, kdybych našel nějakou ceduli, která by mi řekla, ej, tady tu je třeba Brno, tak bych věděl, ale chat, ty vole. Jako v týhle v tomhle kraji nemají označený vesnice? Halo? Tady, tady je zastávka. Z tohohle se moc nedozvíme. Tady je hodně vysoký kopec. A. Pstruží. Pstruží. Co je pstruží? Tak to je mi zle. Proč tady mají taky ty modrý tabule, které ti ukážou? Tady je třeba, kámo, to v životě nenajdu. V životě to nenajdu. To je nějaká malinká ta vesnička tohle. Bylo za cedulku? To mi zdálo, okej. Okay. Nevermind. Hej, jakoby... Večerka. Kdyby šli vidět aspoň SPZky, bylo by to mnohem lepší, protože aspoň bychom se trošku víc orientovali. Já jsem na geografii úplně retard, takže to bude jako funny. Ahoj. Hej, tohle se není u Ostravy, tohle se nebude Ostrava. Vlčárna. To je mi zle. Vlčárna. A to si vypadá, že nějaká větší vesnice už. Já jsem nepostřehl její název asi. Protože jsem úplně idiot. OK. Nebudu to asi komentovat? Zastávka, z ty zastávky jsme jenom nic nevyčetli, to nemá smysl, ty zastávky. Kamo. Dobrý, jsou tady, kamo, já už jsem hrozně daleko podle mě to místa, kde jsme začali. To se v životě netrefím. A? Ostrava, okej. Okej, takže jsme někde u Ostravy, okej. A hledáme... Musíme, kdyby to bylo někde tady. Tam by byl Havířov napsaný, ne? Kokot, já nevím. Vlečko by se měl vrátit? Jo, ok. To zvládnu, to je v pohodě. Podle mě vyloupe na stranu, co předtím.
Možná, kdyby tady byl nějaký... Hele, tady je dálnice. Nebo nějaká... OK. Well. Interesting. Tahle. Musí to být někde u té... U té dálnice. Tak já bych to říkal, dálnice tohle. Já možná budu potřeba víc informací, já jsem na to loval Pepega. Píči. Ten název někde v té vesnice nebo něco. Tady nějaký siest. Nemůžu dál? Co se bál? Jo, ne, nemůžu. Trecho končí? Dobrý, jsem se lek. Vír, tady je hodně baráčků kolem té dálnice. Kamu? Jak to mi udělaný, že se tady nedá hýbat? Dál, takhle. Pšum. Pšum. Reklamní předměty. Amidis. Tiskárna, grafické studio. Kurva, že by tady měli adresu. Beskyt Cargo. Okej. Okay. To se divný. Nic nedozvíme. What is this? Aha. Kurva. To nepřečtu, ne? Čelešna, Mytlovice, Frýdlan nad něčím, ze 31 kiláků. Byli... Kurva, pejča, když to přišel. Metylovice. Musíme to najít, nebudeme tady týden u toho. Někde tady. Metylovice, Plešná. Metylovice? To bude někde tady, chat. To bude někde tady, actually to bude někde tady. Takhle, chat. Kilometr, easy chat, easy. Chápeš? Easy. Chat, legenda jsem, co tě je? Legenda. Tak, mám tady něco, aha, je tady nějaká cedule. Co tu máme? Pardubice 15 kilometrů. Svinčany, Jeníkovice, Vale, Přelouč. Najdem název v této vesnice ještě, ten bude tady. Choltice. OK. Je to 15 kilometrů od Pardubic. Choltice. Takže to bude v nějakým rádiusu. Choltice, počkej. Já se ještě podívám tady na druhou stranu. Vinčany Jeníkovice. Ty kokot. Kde to mám hledat? To bude v nějakým... Takovýmhle jako maximálně rádiusy, jak jsou ty slatíňany. Podle mě možná lehce víc, ale ne o moc. Přijde mi, že to bude někde tady, protože jak by tam byla značka i na Hradec Králové, že jo? Teoreticky. Byla to značka. Tady mám jenom Pardubice, Přelouč. 9 kilometrů. Kdybychom našli Přelouč. Jo, a kde to je? A Přelouč, mám ho?
Máme Přelouč. Ten je 9 kilometrů od toho. Tady jsou Lipoltice. Ty tam podle mě taky byly. Zase k tomu druhému. Nebudem lítat od značky ke značce. Jo. Lipoltice už jsou 5 kilometrů, takže se blížíme. Svojšice, ty jsou tady, takže 5 kilometrů. Ještě se to jmenuje, tam se prdel. No, já jsem přímo vedle té značky. Koltice. A? Tak, teď jenom kde jsme přesně. Tak já si dám zase vlaječku. Ok, my jsme na nějaký křižovatce. Cukrárna, je tady cukrárna. Tady zatáčka. Zatáčka působí, že asi tohle. Tady zastávka. Já kdyby tady něco bylo kolem. Přímo na té křižovatce. Tady vypadá, že jsme tady. Potraviny VAH. A ty by měly být tímhle směrem. Možná blbě, kam. No bude to někde tady, chat. Bude to někde tady. 498 metrů, to je v pohodě. Okay, bylo to trošku dál ještě, alright. Ale v pohodě, trefili jsme to docela dobře jsme to trefili, podle mě, chat, ne? Podle mě jsme to trefili mega dobře. Jdem dál. Kamo, to kde jsme? To kde jsme? Černobylu někde, ne? Co ti jebe? Město Albrechtice. Ok. Albrechtice. Mám tušení, kde jsou Albrechtice, bráško. Nemám. U Ostravy, jako působí to, že je to u Ostravy, kámo, ale musíme vydedukovat, jak daleko a kde. Nádraží. Ono to i tak působí, že je to jako... Ostrava. Ale, kámo. Může to dává Ostravu, může to nedá Znojmo třeba do píči. Kurvy, ale... Chtělo... Jako normální značku, kterou se bude orientovat, kde bude třeba napsaný Ej, Mury, tady je Ostrava, 15 km odsaď. A tím pádem... To mohli... Jednoduše jako vyredukovat, ale... Aha, tady je značka. Zase jenom s ulicema, chápeš? A to zase docela velký, to se bude... Možná najdem. Albrechtice. To nový Albrechtice. Podle mě to byly nové Albrechtice. Hlavně jsme na nějaké ulici tady. Tady nějaká firma. Mně se ta firma bude vyznačená na mapě. To je nějaký sklad akorát, co těme. Jsou to nové Albrechtice. Já jsem našel Albrechtice. Nevím, jestli ty Albrechtice a nové Albrechtice bude to stejný na té mapě. A my budeme na nějaký ulici. Která vyjíždí do těch Albrechtic. Což možná... Tohle nebude. Sběrný dvůr. Geistura. Tady něco nejde, vole. Kde je ta značka? Odpadkové centrum. Město Albrechtice. Odpadkové centrum. Jako působit, kdy to měl být ten sběrný dvůr nebo něco, ale to najdem. Jsou takové uličky do boku, lehce. Potřeboval si víc informací. Je tohle. Lios Prios, autodoprava, projektování.
Liolios. Musím najít nějaký Liolios. Věrný důvod. Prodejna. To je zle. Podle mě hlavně Albrechtice a nové Albrechtice bude asi něco jinýho, či? Či je to to stejný nebo ne? Město Albrechtice nechází poliš... Kam to tady vidím, vole? Tady prostě někam píchnu. Takže Albrechtice jsou 80 kg od nových Albrechtic, to vám jebe, ne? Hlavně, on se jmenuje město Albrechtice. A tohle je Albrechtice prostě. To ti jebe. To ti jebe. OK, co jsou nějaký prdeli? Blansko, pok. Blansko tady? Easy. Blansko máme. A teď, kde jsme v tom Blansku? Co ti je? Blansko jsem našel instantně. Blanský... Lažanky Pruta. Tolik cest do Blanska, to mi jebne, kámo. Je, mi bude muset jít z Blanska a zjistit, jaká vesnice je tady, když pojedeme z Blanska. Bude úplně nejjednodušší podle mě způsob, jak zjistit, kde jsme. Kámo, je to za silnice tohle do prdele, to bude určitě něco. Aha, hele ho. Vilémovice. Jsi tak hrozně blbý hledáčet. Vilémovice, here. Takže to vypadá, že je to tohle. Tím pádem my jsme mohli být. To jsou Lažánky, to nejsme vůbec správně podle mě. Ale jako jinakší odbočka na Vilémovice tady. To bus... Je tam ještě odbočka jako na druhou stranu. Tady je totiž jedna. Tady je to na ty Vilémovice. Tady by měla být doleva v tom případě ještě jedna odbočka. Už není ty kokot. Vilémovice 3 km doleva. Vyškov je rovně. Jedovnice jsou rovně 3 km. Jako to působí, že je to tady. Bude v týlsi zatáčce, že jo, chat? Lažánky. A ten pruták Lažánky, že jo? Asi jo, asi to bude někde tady, chat, počkej. Dám si vlaječku a zkusíme to přesně dedukovat, kde kurva jsme. Tady je ta odbočka. Takže my musíme být někde tady. Blí. Tady. Takhle, chat. Chat, 52 metrů, easy boys, easy. Easy, 52 metrů, chat. 52 metrů. 52 metrů, úplně easy. Ale dobře jsem to dal, ne, chat? A se tohle za zapíči, kde to jsme? Kámo, úplně někde out of nowhere, prostě to, tady není civilizace, protože tady nebudeme vesnice, kámo. Perná. Co ti jebe? Tady spadla bomba, ne? Co ti jebe, kámo? Afrika. Kámo, tady to působí jak za války ještě. Perná. No vím, že někde okolí mě to jako není. Perná. Jej. On je to zacenzurovaný? On je to zacenzurovaný? Haló? Nový Čín. Nejde, nový Čín je bedí. A ten je velký, ne docela, ten bychom mohli vidět. Jíčín, děčín, ale... Víčko... to nenajdu v životě. Nový Jíčín. 11 km. Starý Jíčín. Ještě jsme neta prdel? To byla někde ta značka, ne? Se vrátím. Kam, proč to není žádná velká modrá značka, kam vedou tyhle cesty? Co nic takyho není, jebe? Tady je něco? To se nedá jít? Tam se nedá jít? Tam se ne... To ti jebe. A to, co se jmenuje Perná. A je to 11 km od Novýho Jičína. Kráv, to můžeme ve všude.
Berná, kámo, brácho. Tak, to mi je Berná. Berná. Kámo. No vidíš, a to bude někde tady, podle mě. To bude buď tady dole, v si prdeli, nebo to bude tady nahoře, v tyhle si prdeli. Ale předpokládám, že to bude někde tady. Kámo, tady to vypadá úplně hrozně, takže tady to někde musí být. Berná, Březová. Kámo, kdybych aspoň, kdyby tam aspoň bylo něco zrovna ta... Na telefonu Davík. Kámo, to se mi nezdá, Davík, daleko to. Frenštát, Uránovit, kámo. Ochu, tohle se vypadá fakt hrozně. Tady to je úplně zapomenutá díra, čumte na to, aj stromy tady odmítají růst. Chápeš? Zkusím jít po cestě prostě a třeba někam dojdem. Tohle se je zapomenutá díra, brácho, koukej na to. Tady nic není. Tady kdyby se zděl na krosek, je to všem uprdele. Tady podle mě nemají ani policajty. Kelečsko. Valašsko, Meziříčko, Kelečsko. Takže Valašské Meziříčí a Novíčín. Takže on to musí být někde. Tady to někde musí být, ne? Jak je Přerov. Jak se to jmenovalo? Já si nepamatuji, jak se to jmenovalo. Mě je zle. Vrej, že by to mělo být někde. Prdeli. To hrozně na hajzl, ty vole. Berná, ok. Berná. Berná. Nebude Uzlína, ne? Berná. Jakože je tady Valašsko, Meziříčko a Kelečsko. Kelečsko, co je kurva Kelečsko? Če, co je Kelečsko? Nevím, zhle. Může někde tady, Berná. Berná. Nevím, zhle. Kam ne, to je naše poslední, to je náš poslední guess, kámo, to musíme dát. To je tady za vesnice. Vysoká. Vysoká a Perná, aha, to je víra, ty kovo. A tak tady by mohla být nějaká cedula, ne, že třeba tudy je, vole, něco. Kámo, oni tady zapomínají dávat cedule, chápeš do těchto vesnic? Ty vole, můžu jít dolů? Jo. Co ti jeve? To nebude pod Brnem, chat. To nebude pod Brnem, podle mě. Jičin je dál od Brna, až 11 kilometrů. Hej, tady prostě... What is this, bro? What is this? Tohle se bych nebral jako legální. To je mé polní cesta tohle. Ne, je to polní cesta. Vidíš tady paní dokonce. Kámo, tady nemají autobusy, chudák paní důchodkyně musí šlapat, chápeš? Tady už to bude možná, tady už možná bude civilizace, chat. Lešná. A? Meziříč je 7 kilometrů. Od Lešna. Hej, není to až tak daleko. A to piči, random. 34 km, tady je Lešná, ok? Je to je přímo nad tím? OK, OK. Co mě, proč mě to, kam mě to dalo teď? Kam mě to dalo? Hej, jakože nebyli jsme nejdál. Bylo to mezi Jičinem a Valašským Meziříčím. People set. Dáme si jichom známý ty. Dáme si jichom známý místa. Famous places, nějaký, tady. Ale skočím si první na toaletu, chat, takže mi dejte minutku.